Vítáme všechny nadšence ježdění mimo silnice. V tomhle videu se podíváme, jestli za něco stojí Kove 450 Rally. Tímto děkujeme Kartek Brno za zapůjčení. V první části videa se podíváme na základní informace o motorce plus doplňky a v další části nám manažer prodeje Kartek Brno řekne, jak je to s díly a servisem Kove. Podíváme se taky na záběry onboard během testu. Na konci videa zhrneme, co si o tom myslíme, takže určitě vydrž a podívej se na celé video. Jdeme na to. Takže tahle motorka Kove 450 Rally pro rok 2023. Takže v originálu ta motorka má 31 kW, ale tahle přesně, co tady máme na test, tak ta už má na sobě vlastně kit, který by měl zvýšit ten výkon na 41 kW. Může si ho každý koupit, stojí nějakých 32 000, což není tak hrozný, určitě se to vyplatí. Ta motorka potom jde o hodně líp. Jinak ten kit obsahuje vlastně výfuk laděný, titanový, je moc pěkně udělaný ten výfuk, má to i pěkný zvuk. Dál tam je řídící jednotka a potom je tam vlastně pěnový filtr, takže tyhle věci a pak ta motorka jede jak střela. Dál tady potom je tlumič řízení, si myslím, že se určitě vyplatí ho koupit. V originálu to má tady ty napodobeniny X-Trigu, což není špatný. Pak tady máme dál na zadní brzdě třeba tady tuhle sklapovací páku. Pak jsou tady tyhle kryty, vlastně nádrže, to není originál, to je taky doplněk. Jinak ohledně krytu motoru, tak originál je tady vlastně karbonový kryt, který bych řekl, že je jako pevný docela, ale určitě se vyplatí koupit tady ten hliníkový kryt, který je braný jako doplněk. A určitě ten hlavní spodek motoru ochrání víc než ten karbon. Tak jinak tohle Kove má vlastně 3 nádrže, 2 vepředu, jednu vzadu, která vlastně je sedlovka. Má to mít kapacitu podle výrobce nějakých 33 litrů, takže to je úplná pecka. Jinak, co se mi třeba líbí, je tady tenhle stojan, který je fakt teda jako poctivý. Má tady tu zajišťovací gumičku, jak mají AXC, což je taky super. Občas je to nepříjemný, ale určitě se to hodí. No jinak Kove má v základu na obou chladičích ventilátor, což se jako taky hodí určitě. No a jinak tady se vlastně odišťuje sedačka, se jenom zatáhne, zase to vytáhne, tady už máme baterii, airbox. Tak ahoj, Honza z Kove Moto Česko. Já mám tady za úkol připravit nějaký souhrn, co se týče servisu Kovečka 450 Rallyčka. Máme tady roční servis nebo servis olejový, jednou co 2000 až 5000 km podle toho, jak ostře jezdíš. To stejný s ventilama, 4 až 8000. Olejový servis vyjde okolo 3000 v autorizáku. Co se týče ventilových vůlí nastavení, tak tam nám to vyjde okolo 8000. Když se koukneme na díly z Kovečka, tak vem si díly z KTMky. Viděl to 2 až 3 a seš na cenách Kove. Jo, co třeba můžu říct, tak benzínová pumpa, teďka jsme ju po pádu měnili 3600, nákupní cena pro zákazníka. Co se týče nádrží, zadní nádrž zhruba 12 000, přední nádrž je zhruba 6 000, KTMK 2 až 3 krát tolik.
Tak lidi, je to tady, jsme na konci videa a teď se dozvíte, jestli test pro tuhle motorku dopadl dobře nebo ne. A začneme tím, že vám řeknu, co se mi na ní líbí. Je to teda to, že ta motorka má výborné těžiště, díky těm nádržím, které jsou vlastně dvě vepředu, jedna je vzadu. Má to kapacitu 33 litrů a ten benzín je tam krásně rozložený, takže je to ideální. Za druhé bych řekl, že ta motorka je dobře postavená ergonomicky, ve stupačkách se s ní krásně jede, v sedě se dá natáhnout dopředu, v zatáčce a tak dále, takže to je taky určitě super. Co bych dál vyzdvihl, čekal jsem trošičku víc od toho podvozku, hlavně od zadního tlumiče, ale musím říct, že jako celek to funguje dobře, hlavně ty přední tlumiče, k těm nemám absolutně nic, tam to funguje skvěle a to je z těch výhod asi ode mě všechno. Co máš ty? Tak celkově nás ta motorka překvapila, když zvládla veškeré naše terény, co jezdíme, a i 1000 km nějakých to bylo trip, jsme odjeli úplně bez problému, ale nesmíme zapomínat na ty mínusy, že jo, a to je třeba ten zadní tlumič, který jsme zkoušeli naladit a to jak kdyby vůbec nereagovalo. Zadní brzda nebrzdila úplně ideálně, jak bychom si představovali. Co bych zmínil jako mínus, a pro mě teda osobně je to velký mínus, tak je to vypínání ABS. Je potřeba to vypínat pokaždé, když vypnete klíček. Je potřeba najít do menu, kliknout na ABS, dát vypnout. Tohle si myslím, že je špatně. Pro příště by měli výrobci prostě udělat tam nějaký rally mod, který by už měl vypnout to ABS-ku, protože tohle je fakt nepříjemný. Tou další nevýhodou, co vidíme, je dostupnost náhradních dílů, který vlastně má na starosti jenom Kartek Brno, nikde jinde nejsou k sehnání, takže když si představíme, že bychom hodili záda, ujebeme tam celou nádrž, tak jsme se dozvěděli, že bychom čekali 3 měsíce na novou nádrž. Tak další mínus té motorky jsou určitě originální polepy. Ty bych řekl, že jsou přímo z AliExpressu, prostě kvalita je absolutně jako mizerná. Byli jsme to umýt na míčce, prostě po tom tripu, kdy jsme jeli fakt v extrémních podmínkách a několik těch polepů prostě tím, jak jsme umývali motorku vapkou, tak nám tam prostě zůstaly na míčce, jo. Takže s tím je potřeba počítat, že bude chtít udělat nový polepy nebo koupit silnější, to je na vás. Co stojí ještě za zmínku Kové, tak je to rozhodně taková zvláštnost, na kterou jsme přišli poprvé, když jsme tu motorku nastartovali, a je to to, že od strany, kde je vlastně spojkový koš, tak se ozývají takový zvláštní zvuky. Je to takový zvuk, jak když vám mlátí stará pračka. Když se zmáčkne spojka, tak to přestane dělat, jo. Bylo nám to divný, volali jsme do Karteku, takže řekli nám, že je to normální, že to dělá každý Kové a že to není vlastně žádná výrobní vada. Celkový názor na tu motorku je takový, že nás ta motorka překvapila, je dobrá a je na tom vidět to, že Číňani se hodně posunuli dopředu, že dokážou postavit motorku, která funguje, asi i něco vydrží, takže tradiční výrobci by se rozhodně měli bát tady téhle značky, co ještě předvede, a uvidíme. Takže tohle je od nás všechno ohledně Kove 4PD. Jestli se vám video líbilo, určitě dejte like, odběr a napište nám klidně do komentáře, co si o tom myslíte, jestli v tom máme pokračovat, nebo jestli tohle dělat nemáme, máme to přenechat prostě profesionálům. Děkujeme moc.